tady od vás rozmáce. A od koho? No tak se podívej, teď tady nikdo jiný neskáče nohy. Co pak chceš říct, že já tady takhle skáču? Bosse, kámo, bosse! Tady skáču, aby to rozbil. Na tohle to, jo, na kole. Se podívej, jak je to tady rozmlácený všechno. Je od vás. No tak poskočím tamhle daleko, ne? Já ti neříkám, že jsi to udělal ty, já ti říkám, že to je od vás. No.